Dámy a pánové, přátelé, vítám vás u dalšího dílu ze hry Superhot Mind Control Delete. Dneska, jak jsem slíbil v minulém díle, nás čeká uzel 1B. Jsem zvědav, co nás čekají za levely. A třeba, jestli dostaneme i nějaké nové hacky, rád bych si vyzkoušel i něco jiného, přece jenom ten pohyb a ty ostatní hacky už jsem si tak nějak osvojil a rád bych teďka vyzkoušel přece jen trošku jiný šálek kafe, jako právě teďka, na který koukám. Ty jsi mě vyhl, chlapčem. To bylo tvoje poslední vyhnutí v tvém životě, v tvém krátkém životě. Já jsem ti rozstřelil trubku, tak to mě mrzí, ale nejspíš tady za chvilku i pána rozstřelím. Tak, no jo, kleště na tebe, samozřejmě. Já bych si tady s dovolením... Oho, vás je tady na mě ale nějak moc, hoši. Já si s dovolením vezmu tady vypůjčenou brokovnici. A ty už se napřehuješ, takže tebe nechám laskavě na pokoji. Tak, co ty, hochu? Co ty, červenásku? Můj malinkatej. Tak, tebe asi už netrefím tím hrníčkem. To leda, že bych měl opravdu velké štěstí, což... nebývá u mě zvykem, ale i tak zvládli jsme to perfektně, bez ztráty jakéhokoliv srdíčka. Perfektní. Dobře, nebudu si stěžovat, výborný, máme tady další hack, bohužel opět ten stejnej, to co jsme viděli v předchozích dílech, buď že si zvýšíme počet srdcí, anebo rychlo pohyb, já zvolím samozřejmě rychlejší pohyb, protože hej, to je podle mě mnohem lepší, než si dát 4 srdce navíc, že vám přibyde místo 3, 4 srdce. Tak, tohle rybku si samozřejmě vezmeme, hodíme to tady po tomhle chuligánovi červeném, který se mě tady snaží zabít. A vlastně přemýšlím nad tím, že tady ti červení pánové jsou vlastně strašní rasisti, ale... Aha, tak takhle se na ně musí do nožičky. Jsou to strašně rasisti, protože oni všichni jsou červení, já jedinej tady nějaký stříbrnej nebo černostříbrnej a oni, protože jsem jiná skleněná rasa, tak samozřejmě musí mě zabít. No tak to ne. Pro rasisty tady není místo, ani náhodou. Došly mi náboje, nevadí. Tu máš zbytek mé pistole, která už je naprosto ke nepoužití. Já si tady zvolím něco jiného, necháš to ležet. Nenechá. Dobře, já mu to chtěl jsem mu to vysvětlit, chtěl jsem zabít tady tohoto a jít za ním, ale vypadá to, že není potřeba. Další level máme za sebou a kolik ještě nás čeká? 1, 2, 3, tak 4 levely do konce tohoto uzlu. Já bych chtěl si dát challenge, že bychom to mohli zvládnout třeba i bez ztráty toho jakéhokoliv srdíčka, ale... to se ještě uvidí. Já jakmile něco takového řeknu, většinou tady tyhle ty věci zakřiknu. Tak, ale tady to vypadá zatím v pohodě, jakože mám tady celkem dobrou pozici pro tu střelbu. Tebe střelím do nohy samozřejmě, protože ty se mě jinak s tou katanou nebo s tou trubkou určitě vyhneš. Takže a tady slyším pána, který už si brousí na mě zuby, respektive zbraň, no jasně, odhodil to. Tu moji trubku, teda moji trubku, moji zbraň hozenou jeho trubkou. Ale i tak mu to bylo platné. Náhodná zbraň, proč ne? Náhodná zbraň je fajn, takhle na začátek. Takže aspoň budeme mít tudíž lepší start. No ale tak tohle je bomba. Tak to dávaj sem, já to rovnou odhodím, protože stejně mi to teďka k ničemu, vzhledem k tomu, že jsem musel čekat delší dobu, než se ta zbraň nabije, nevadí. Já si tady poradím úplně se vším, tebe střelím do nohy, ať kulháš hezky, ať se rozpadneš na milion částí. Tady už nám někdo vylézá, dobrý den, tady už nám někdo začal vylézat, tady už po mně začíná dokonce i střílet. Nemám náboje, já si poradím i bez nábojů. To neznáte mě, takového progamera v Superhotu. Tebe hezky odzbrojím a už nemáš šanci. Absolutně, já jsem rychlý jako blesk a moje reflexy jsou nadlidské. Máme hotový další level, já se začínám rozjíždět celkem pěkně, ale tahle ta party tady se mně nějak nelíbí, takže dej mi svoji gunu a já vám ukážu, jak tady máte správně rozjet.
Tady vidím dalšího pána, který už pozvedává svoji zbraň. Nevadí, je na milion kousků roztříštěný. Tak, co ty? Ty se tam na mě připravuješ? Já hodnotím teda jako, ta jejich snaha je perfektní, ta snaha je jejich moc pěkná, ale toto, kamaráde, rovnou do břicha a ty dostaneš tady tímhletím hrnkem, nebo co to je, a rovnou nezvedej to, rovnou dostaneš nožem do ramene. Tak, takhle to má vypadat, perfektní. Mě ta hra začíná bavit opravdu čím dál víc. Sice nevidím tam úplně zatím ten příběh, který jsem čekal a který byl v základní hře, ale to vůbec nevadí, protože pořád tak nějak očekávám, že by se mohl ten příběh objevit v o pár uzlů dál. Myslím si, že toto je zatím třeba jenom takové rozehříváníčko. Ty jsi dostal krásně do boku a brousím si teďka zuby na tebe, kamaráde. Ty mě tady začínáš, jo, tak to jsem teda nečekal, že uděláš takovouhle věc, ale stejně ti to prd pomohlo. Tebe odzbrojím, vezmu si tady na oplátku jinou zbraň a co ty tam s tou trubkou, zvládneš to? Nezvládne, absolutně neměl šanci, hošánek. Si připadám jak ve Wolfensteinovi, akorát tam neměli trubku animáci, ale přímo vy Blaskovič. Zvýšit počet srdcí nechceme a více munice to je to, čím já nikdy nepohrdnu. Více munice znamená více zábavy, tudíž i více killů. Tak, tady máme, to je jedna z mých teďka nejoblíbenějších map aktuálně, kde máte tady to disco parádní. Výborný. A musím uznat, že ten soundtrack, nebo tady toto, co zní z těch repráků, mi malinko připomíná, opravdu jenom nepatrně, takový ten dýmovský styl, kdy, jo, slyšíte sami, takový prostě trošku důmnou, jako, nevím proč, ale je to prostě tak. Ale, no tak, takže moje challenge byla teďka tím pádem naprosto pohřbena. Já ti děkuju pěkně, sakra, enemáku jeden, červený. Ach jo, no jo. Hold, nevždy se to obejde bez obětí, no, tady tyhle ty uzly. Co ty? Ty na mě tady míříš brokovnicí, tebe odzbrojím rovnou a rovnou tě i zabiju. Tak, kdo je tady další na tomhle balkonku, nebo co to je vůbec za místo? Tady už nám vyléza další pán, asi se chce zúčastnit tady té party celé, velké. Ale, tak to jsem nečekal, že bude rovnou za mnou. Ty, jak ses tam objevil, můžeš mi to vysvětlit? Jestli jsem nečekal, tak to bylo právě toto, že bude někdo takhle za mnou, jako za zády. Co to má znamenat tady toto? Tak, samozřejmě, brokovnici si o tebe velice rád vezmu a velice, velice rád bych zabil i vás, ošem. Tak. Tohle si vezmu na zpátek, díky. Nebo na zpátek. Já vím, že to dřív nebylo moje, ale teď už to moje mě je, takže máte, hoši, smůlu. Co dál? Co dál? Tyjo, já se cítím za chvilku už jak polobůh. Málem rychlostřela. Rychlostřelu nemáme ještě. Prodleva mezi střelami snížena, no to víš, že ano, to víš, že ano. Nevím teďka, kolik můžete mít maximálně těch heků, jestli 4 na jeden uzel, nebo 5, nebo záleží jenom na vás. Nevím, netuším. A zatím je to celkem jedno, protože tak či tak tu hru zatím zvládám procházet a hrát úplně perfektně. A to i dokonce s mýma skillama. Tak, ty půjdeš taky, nemám náboje, vezmu si od tebe s dovolením nůž a hodím ho po tady tomhletom tvém kamarádovi. Tak, na tohle ani nesahej, tohle je moje za prvé království a moje itemy. Výborně. Absolutně žádný stres. Pohodička, klídeček. Máme hotový další uzel 1B. A možná, že jakmile budeme dostávat další čísla 2C, 2D, tak třeba to bude i mnohem těžší. Tady máme už uzel 2A. No a uvidíme, já, jak říkám, tohle si myslím, že bude asi nejspíš mnohem těžší. O nějaký ten level.
Tak, uvidíme. Máme tady metro. Máme tady mapu metro. A já jsem teda zvědav, tak se ukáž. Metro 2033. Je tohle prosím pěkně Redux verze? Jestli je, no tak je, rád si zahraju. Ale i tu starou, nepohrnu ani starou verzi. Tak, už jsem myslel, že se nám ty... Že se ty kulky pěkně protnou a ne. Nestalo se tak. Takže hold někdy příště. Ale tady už mi někdo leze do zelí. A víte, že se mi to vůbec nelíbí, pane? Ale vůbec. Cože? Cože? Jak ses tam... Jak ses tam odstul, kamaráde? To jak udělal? On se teleportoval? Nebo co udělal? Ještě, že mě ta hra upozornila na to, že mě někdo za mými zádami, protože já bych absolutně o tom nevěděl a samozřejmě bych skončil pod drnem. Tak, tohle si vezmu, tebe rovnou zastřelím, tak hotovo, ani to neskoušej, tohle je moje zbraň, ale víte co, já si ji asi rovnou i vezmu. Tak, když je to moje zbraň samozřejmě. Tak, ty půjdeš taky, tady už někdo jde se mnou dokonce s trubkou. Jsem nečekal, že to bude až tak zajímavý a povedlo se perfektně. Mohl jsem využít tam ty lepky na tom stole, ale co už. I s lepkama by se možná dobře hrálo a dobře se pokilovali ti přátelé. Náhodná zbraň, rychlopohyb. Samozřejmě zvolím rychlopohyb. Není žádný problém a jdeme killit, jdeme zabíjet a připadám si tyho, začínám si přijet jako takový super hitman. Mhm, tak jo, tak to jsem teda dobře vymňoukl. Tak to ne, hoši. To jsi byl ty? Máš smůlu, kamaráde. Nepovedlo. Jsem ve náboju. No. A i bez jakéhokoliv itemu. Tak, to si dobře mi pomohl tady s tou prací. Děkuju pěkně. Ale já bych se potřeboval rád dostat k té zbrani. S dovolením. Tak, to je ono. Děkuji za spolupráci. Máme hotovo. Tak, dobrý den. Tady už jeden ke mně běží, tady druhý už si chystá svoji zbraň. Nedovolím ti to ani náhodou. Tamhle leží. Tamhle leží pistole, tak tu si asi vezmu. Za chviličku, jakmile mi dojdou náboje do broky. Ale co vy, pane? S holýma rukama na mě, teď držím zbraň. Teď držím zbraň, tak co si jako myslíte, že jste superhrdina jako já? Ani náhodou, i když já vlastně nevím, jestli jsem superhrdina. Tak mám schopnosti, které tady tihleti nemáci nemají, ale asi superhrdina... Vlastně kdo jsou ti zlí, že jo? Já jsem ten zlej, nebo oni jsou ti zlí? Já jsem ten hodnej, nebo oni jsou ti hodní? To bohužel za celou hru sami nevíme. Nevěděli jsme to v základní hře a nevíme to bohužel ani tady. Dobře, doplníme si srdíčko, není problém, rád si doplním srdíčka, když jde o životy, rád si doplním. Tak, ale tebe rovnou odkrágluju a tebe taky. Máme hotovo. Tady se aspoň vyčurám a jdeme dál kusit nepřátele. Tak, hvězdici rád použiju, ještě kdybych se nerozbil tím zbraň svoji, ale katana se hodí vždycky. Tak pojď, trubka versus katana, kdo vyhraje katana, to je samozřejmě naprosto jasné a velice lehce předvídatelné. Tam na mě týpek už samopalem se snaží mě zaměřit, ale to se mu nepovede, protože tady potom lehodím konvici a vezmu si i zbraň. A máme hotovo. Stoky? Tak tady jsme možná dokonce, bych řekl, i poprvé. Počkat, no fakt, že jo, ale... Ale... Co to je za podlahu? Tak možná, že tady nastal nějaký trošku bug?
Ta hra je přece jenom pár dní venku a nějaký bug tady asi mohl nastat. Že jsme takhle v podlaze, to jako vážně. I když to budou možná... A jo, to je jakože znázorněna tekoucí voda. Tak to je ale dobře udělaný. Ty ryby do toho ještě tam. Dobře jste odvedli... Sakra, tak to ne. To ze mě se tady nikdo dělat... Jako vtipy nebude. Ani srandu, ani legraci, nic takového. Bum, bum, bum. A je po vás, hoši. Odhodíme, vezmeme si pistoli a jdeme dál vstříc zabíjení. Vedle? Jo, tak tady jsme už ale byli jednou. Tady jsme už jednou byli. Buď v tomhle díle, anebo v předchozím. Rychlostřelu, volím rychlostřelu. Jako proč ne? Disco. A je to tady. Moje oblíbená mapa. Já jsem jako DJ. Dámy a pánové, vítá vás Marshmallow. Jedeme zabíjet. Ty krása, tak to je bomba. Připadám si jak Doom Eternal, tyjo. To je bomba. To je skvělá hudba. Luxus. A je to hotové. Tak, máme hotovo. Tak, vypadá to na poslední level v tomhle uzlu. Jo, tak tady na mě týpek, koho mám zastřelit z vás? Dvou, no ty se ani netrefíš, takže ty budeš jako první. Moment, tohle se mě nepovedlo trošku, ale nevadí, já velice rychle svoje chyby napravím. Tudíž, kdo nám tady leze do zelí ještě opět? Tady vidím samopal položený jen tak, hej, proč ne? Rád si ho potom vezmu, jakmile dodělám tady tuhletu pálku. Tomé, vykašli se na baseball, oni mají bouchačky. Jsem se netrefil, jo? No tak to ne. To mi dej rychle. Tak ty jsi takový jelito. Já jsem nevěděl, že on je za mnou, týpek. Ale vás je tady nějak moc? To se mně nelíbí. Ty vypadni odsud. A ty, o co se snažíš, jako? Zase jsem přišel o jedno srdíčko. Já prostě nedám žádný ten uzel bez jediné ztráty. Ach jo. No jo. Stává se, holce stává a... Zrovna... Ach jo. Někdy musíme se dát takovou challenge, kterou splníme, že nakonec se obejdeme bez jakékoliv ztráty. Co máme tady? Narození. Co máme tady? Mezipaměť. Zkusíme tu mezipaměť. Co to udělá? Kam se dostaneme? Aha. Jo, takže my si jdeme nejspíš pro další hack nový. Jo. Máme to, přesně jak jsem čekal, ano, budou tady těch hacků, tady bude víc. A jeden z nich, který jsme se teďka odemkli, je házení, které bude mnohem silnější. Nice, dej to sem, pojď k taťkovi. Na tohle se velice těším, tohle bude bomba. A ještě potom, když se budou ty katany vracet k vám do ruky, budete si připadat jako pravý Jedi. Ty, o co se snažíš, jako? Jo, takže zabijeme člověka, zabijeme tady tuhletu skleněnou stvůru červenou jenom pouhým házením. No tak to je. To je bomba. Průrazné nože, rád bych viděl tvoje průrazné nože. Takže několik naráz, jo, by to mělo zabít. Super. Nebo ne, několik naráz, to jsem se spletl, prostě bude to dávat větší damage. Nice, výborně. Živé hvězdice, to bude asi ono. Ohoho, jo, to je přesně o tom, o čem jsem mluvil. Jo, oho, tak to je bomba, bude se nám to vracet. Je tam takhle i ta katana? Ne, zatím se to týká pouze hvězdic, nevadí. Třeba v příštím díle budou už i katany. Nice, na tohle se těším, na tohle se těším. Výborně. Takže máme v seznamu našich hacků další cheaty. A jdeme se podívat, tady máme další mezipaměť, granát. Podíváme se na granát, v téhle hře ještě nikdy nebyl. Takže rád se podívám i na tohle. Tak, davaj.
chci vidět granátek. Vrací předměty po dopadu vybouchnou. Já jsem nestihl přečíst, jestli dopadnou na zem. A nebo ukaž. Jo, to nám udělá tady tohleto, ale teď nevím, jako jestli nás to... O, tak nás to zabít, ale asi nemůže. Tak to je. My budeme ultimátní bojovníci, dámy a pánové. V tomhletom softwarovém světě ultimátní. Tak, to je bomba. Dobrý. Co máme tady? Chamtivec. Podíváme se na chamtivce. Tak to asi nic, to nám nic neřekne, něco, že musí v tom být víc. A co je tady to narození? Podívám se na narození, to mě zajímá. To mě zajímá, co se odehrává tady. Možná vznik, náš vznik, uvidíme. Jo, moment, ale... Tohle je přece náš byt? Tady přece máme... No jasně, of course. Tady jsme přece bydleli 2 kroky kupředu. Jasně. Ale jo, kabel je tu pořád stejný. No a tady bychom někde měli být. 1 krok zpět? Cože? Co? Tak teď už jsem trošku zmatený. Ale asi ne, asi jdeme správně, nevím, proč mě ta hra takhle mate. Ale OK, podíváme se semka na konci. No tak proč mě pořád posíláš dozadu? To je jak kdybych měl lagy. No jo. Jo, tak máme zabít opět dalšího týpka. Dobře. Takže bum tarata bum bum bum. Máš po hlavičce skleněné. A co se stane teďka? Super. Co se teďka stane? Rád bych teďka viděl. Co se nám odemkne? Dobře, mě to nevadí, já rád mám výzvy. Takže čím víc to těžší bude, tím líp pro mě. Nezbyde nic, ale kušuj, takhle to nefunguje. Takhle vůbec nemáš pojetí, jak tenhle software funguje. Jo, otevřeli jsme si další cestičku do neznáma. Ale já se chci nejdřív vrhnout na karanténu, lomeno rozbité. Podíváme se na to, co se nám tady skrývá. Jo, hypnotizace, to vypadá hustě tady toto, cože? Jak se to k nám přibližuje? Wow, tak tohle, tenhle efekt vypadá luxusně, naprosto luxusně. Co tady máme? Výpad kor. Přiskoč k nepříteli a vraž mu pěst do obličeje. Tohle chci vidět teda na vlastní oči, ukaž mi to. Jak mám přiskočit k nepříteli? Proveď výpad. Jasně. Tak tohle jsme viděli na konci běžné hry, na konci, když jsme se zmocňovali toho jádra. Tak přesně tohle jsme dělali, ale mnohem ve větším množstvím. Co nám to píše? Výpad není připraven. Tak si poradíme i bez výpadu. Dobře, ten výpad bude určitě v pohodě. A máme tady další level. Fajn. Kde mám tu trubku? Musíš mě trefit, hochu. Když tady hledám trubku svoji. To je hulvát. To je hulvát, já se tady scháním po trubce a on mě mezi tím stihne praštit. No já mu dám, co ty tady na mě koukáš? Čajem dostaneš tady a bum tarata bum bum, je po tobě, kamaráde. Tady dole ještě někdo sedí, jasně. Tak ty už to máš spočítaný dávno, vyskočíme se tady na stůl. Tak, ty to máš taky spočítaný. A já jsem právě teď aktuálně bez munice. Nevadí. Jedeme dál. Tohle bude určitě jednodušší level.
Super. Tohle bude určitě mnohem jednodušší level. Nebo level, mnohem jednodušší uzel. Jo, tak dinosaurem chcete, jo? Tak tady máte dinosaura, ale tohle už není dinosaurus, tohle je něco mnohem většího a silnějšího. Tady už pán na mě útočí s pistolí. Co to mělo být, ta ruka? Dobré textury. Cože? Wow, tak tohle bylo nečekané. Tohle bylo nečekané, dobře. Dobře, znovu, ještě jednou. A líp teda, protože já ten výpad core, ten já určitě chci. Takže davaj. Máme hotovo, dobře. Projdeme to, co teďka možná nejrychleji. Ať můžeme potom dostat ten výpad core a můžeme... Tamhle letěla pistole. Rovnou si ji vezmu, ale kušuj. Wow. Hoši, já jsem vám nic neudělal, běžte pryč. Tamhle si vezmu. Úskok, dobrý. Dobrý, zatím zvládám perfektně. Co tady máme? Krabice, cihly. Pojď sem, dostaneš přetáhnutě přes hlavu. Na! Tak, a bum. Ještě někdo? Ještě někdo má tady se mnou nejspíš problém. Kde je ten kokos? Haló? Je tu ještě někdo? A, tady, dokonce dva. Dobré. Pojď sem, za tebou si dojdu, kamaráde. Tak. Jo, ještě třetí dokonce. Ještě třetí, ten tam jen tak stojí. To bude velice jednoduché. Dát mu pěknou ránu do hlavy. Tak. Márnice, o. To je to, co jsme měli předtím. Pěkně ses mi tam připletl, ale moc mi to teda nepomohlo. Stejně jsem se netrefil. Hlavně bacha dávat na ten... Na ty ostatní, co jsou zadu. No jasně, lezou mi krásně dozadu. Rádio na tebe, kamaráde. Tak. A je to vyřešené. Borec se teda dlouho se snažil, jestli mi bude jako odolávat, ale trubka... Že na mě někdo proti strup, jako co si myslí. Jako s trubkou toho moc nezmůže teda. Ale tu pistoli mi dej. Do pytle. On to fakt stihl. To je kokos. Tak teď jsem přišel další srdíčko, no. Geniální. Co? Jo, ty seš tady. Oni jsou tak tiší. Jak je to možný? Tak. Tohle, no jasně. Další pán. A oni jsou hrozně potichu. A člověk je neslyší, no a potom se mu lehce dostanou dozad. Tak, a teď se budu opravdu snažit. Poslední level. Čili i poslední život. A teď jako co? Tohle si vezmu. Tak. Cože? Co? Výpad připraven? Jo, OK, díky. Ale já volím raději palné zbraně. No jo. Nesahej na to, kamaráde. Ani se na to nedívej. Ježiš, tam pán s vrchovnicí. Cože? Pojď sem. U tebe bych mohl provést výpad. Parádní výpad. A je to, máme to hotové, jo, už jsem se bál, že mám na mále, ale vyšlo to naprosto perfektně, máme to. Super. Máme další uzel, super. Skvělé. Super. Tak, výpad core máme, skvělý, naučený. No, a čeká nás tady uzel 2B a ještě pes 1.mem.
To si ale necháme až na příští díl. Dámy a pánové, moc vám děkuji za zhlédnutí, moc vám děkuji za podporu u této série a zase někdy příště, třeba u dalšího dílu ze hry Superhot Mind Control Delete. Aho.